Takže já vás tady vítám u prvního videa ze hry Shakes and Fidget, já jsem Nedo a dneska si představíme privátní server. IP adresa je tady v2.hrajemesfg.cz, budete to mít i v popisku, a to se nemusíte bát, takže si můžete klidně zahrát, když tak tady uděláme nějaký cech a můžeme hrát spolu, když se sem přihlásíte na tenhle server. A já bych vám chtěl nějak ukázat v tomhle videu, co od něj můžete čekat. A jdeme na to, no, takže hnedka na začátku dostat tady album. Jinak staty se tady po 25 se přidávají staty, což je super. No, ze začátku máte 100 000 zlaťáků, 5 000 hub. To bych řekl, že bohatě stačí úplně na tady to hraní, na tomhle privátu. Jinak nevím, jestli budu hrát na tomhle privátu ještě dál, další díly. To je jenom na vás, jestli budete chtít. Jestli budete chtít, tak mě když tak napište. Kdybyste chtěli. No a my se do toho můžeme pustit, takže dáme si stáj, koupíme Drakogryfina. Doufám, že to nebude moc řvát teda. Já si asi dám ještě nastavení. A dám si tady hlasitost. No míň. No a můžeme se do toho teda pustit, takže jdeme do hospody, vyklikáme nějakou touhu. A viděl bych to tak, že až uděláme tady tu touhu, tak až uděláme těch 100 touhy, tak se dáme na nějaký podzemko. Já ho předtím nedal, aha, to je zajímavý. Asi trošku ještě snížím zvuky. Snad mě budete dobře slyšet, teda jestli ne, tak to bude fail, ale jestli vidíte tohle video, tak se to povedlo. Tak jo. Vyklikáme si to tady teda. Úplně v pohodě. Jede to bez nějakých lagů, takže je to úplně v pohodě ten server. Tak. Ještě pak zkusíme teda záchod, jestli funguje. Tyjo, trošku to trvá teďka, nevím proč, ale to je internetem, se nebojte, to ten server se neseká. Tak. Já si teda zkusím hodit do záchoda, Epic. Jo, záchod se přičítá, to je super. Tak jo, tohle to si můžeme nasadit, o nic nejde, stejně to pak vyměníme. Tak, uděláme tady tu touhu, ať uděláme aspoň nějaký level 10. Jinak tady ten privát neexpí nějak rychle, což někomu může vyhovovat a někdo zase má rád ty rychlý priváty, kde hnedka máte level 10, 20 a jedete si po desítkách, ale já tohle mám rád, takovýhle ty pohodičkový priváty, pomalejší. To mě úplně stačí. Tak, to jsme si dali. Ještě 30 touhy. Tak jo, jedeme. Mohlo by to jít rychlejší, no, ale tak to udělám do příště, pořeším tu Wi-Fi trochu. Aby se to nesekalo. Tak. Super. Dáme si tady tohle, prodáme, obratnost. Epic. Tak, kolik už máme vyklikáno, že? Tak, za kolik se platí tady ho? 20 hub, jo, si dáte za touhu novou. No, to nevadí asi. O tohle moc nejde. Tak, nový zboží a kosa, výborně. To nám bude stačit. 9000 útok. Ještě se tady můžu zlepšit trochu. Tak, tohle vylepším ještě za pár zlaťáků. Tak, aréna. Tady někoho pokosíme, aréna funguje úplně v pohodě. Hlídka. To asi nikdo stejně nepoužívá, to je jedno, zbrojírna, čaroobchod. Ještě si koupíme teda elíky, jo, hnedka padají XXL, což je taky super. Výborně. Tak, elixír na životy. A výdrž, super. Jo, natáčíme nějakých 5 minut. To je pohoda. Tak jo, podzemí.
A můžeme se do toho asi pustit, takže strašidlo. Super, padlo na první ránu. Potom kostlivec taky, nemrtvý, výborně. Tohle by nemělo být zatím těžký, no. Já bych řekl, že dáme tady první 2 bose. A pak bude asi problém. Tak, nějaký epiky. Tak. Jsem tady, masitý golem. Taky v pohodě. Pán temno. No to se podíváme. Měl bych to vyhrát. No samozřejmě, výborně. Tak, to nebylo zatím těžký ještě. Jedeme vodní glomf. A jinak teda, tenhle let's play by mohl mít takových těch 15 minutek, to bych řekl, že je úplně ideální na první díl. A vy mě mezi tím můžete teda psát, jestli byste to chtěli dál, abych točil ještě nějaký videa z tady toho privátu. A nebo jestli zase mám natočit jiný privát, jestli chcete zase jinou recenzi, takže můžete si klidně říct. Tak jo, kamenný troll. Tak, jinak ještě bych chtěl potom do budoucna natáčet CSGO. Ale to fakt až pozdějc, výborně padl, protože teďka mám fakt slabý počítač na to, no. Fakt můžu natáčet jen toho šejka, když tak ještě nějaký hry takhle na internetu, ale to je fakt maximum, no, protože CSGO, když si zahraju jen takhle sám, tak to hraju na nějakých 40, 50, maximálně 60 FPS a to věřte mi, že je to fakt hrozný hrát na takovýhle FPS, jo? To nikomu nepřeju, protože to si prostě nezahrajete pořádně. A ještě kdybych to natáčel, bych měl takových 20 FPS a to byste fakt vidět nechtěli, takže plánuju si kupovat nový počítač, takže až ho seženu, tak budou videa z CSK, ale to bude až nějak v létě, když tak. Tak, jinak bych byl rád za každý like, jestli se vám tady to video líbí, tak můžete dát like. Fakt mě teďka pomůžete ze začátku, nebo odběr samozřejmě, můžete to i sdílet. Vůbec se nebudu zlobit, prostě já kobra. No. Padla, tak jo. Ještě tady nějaký teda epiky. Tak, jinak mazlíčci. Jo, to musím dostat hnízdo. Pevnost funguje. Tak se tady dáme stavět. Dřevorubecká chýše okamžitě, no. Tak jo. Protočíme tady nějaký věci teda. Ať můžeme kosit další podzemka. Hlavně jakože fakt nechci přetáhnout těch 15 minut, takže si to pohlídám trochu. Jo, výborně. 8,5 minuty. Máme čas. Tak. Zase padl obasek. Brnko. Sice bez slotu, ale teďka to řešit teda nebudu, když ještě nemám ani drahokamy. To budu řešit až později ty sloty. Teďka to nějak... Wow, kosa. Jinak kosa to je moje fakt nejoblíbenější zbraň. Kdyby vás to zajímalo, tak kosa a kytara to jsou fakt moje top zbraně teda. Tak, ještě potřebujeme co? Rukavice a boty. Jo. Takže najdeme rukavice a boty rychle. Výborně rukavice. Sice oboje naštěstí, ale... Teda naštěstí. Na všechno. A to je jedno. Výborně boty padly. Tak. A jdeme do čaroobchodu ještě protočit. Tak, na všechno, nevadí, teď to beru prostě. Mně to úplně jedno, jestli to je na všechno teďka. Tak, výborně, padlo nám to všechno. Takže jsme komplet, vylepšený. Podíváme do té pevnosti. Kamenolom postavíme. Tak. Cech bych mohl udělat, že? Tak uděláme cech. Nedo Fans.cz, jo? Tohle je náš cech, nedofans.cz. Tak, jinak jmenuji se takhle ned velký O.cz.
takže si mě když tak můžete přidat a můžeme tady spolu hrát v tomhle cechu. Tak, vylepším to, výborně, tady v cechu máte hnedka 100 000 zlaťáků a 10 000 hub, což jde hlavně o ty houby, že jo, nemusíte dávat se svojich, protože jich moc není. Tak, tohle máme vylepšený. Ještě teda pár tady pokladu, tak, taky už nemůžeme víc, tak jo, a my můžeme jít na podzemí teda další. Takže tady obluda. No, to je hnedka jiný, když jsme se vylepšili. Vykradač hrobů, vůdce loupežníků a jinak kovář tady není, vidíte, že klikám. A nic, takže kovář tady není a čarodejnice taky tady není. Nejde otevřít nenápadná kniha. Takže kovář ani čarodejnice tady zatím není, ale v tom bych problém neviděl. Jo, jinak stejný podzemka tady taky jsou, akorát, že tady není tornádo. To mě trochu mrzí, ale tak co. Já bych řekl, že si s těma podzemkama vystačíme a šaš. Tak. Něco nám padlo novýho, výborně, vyměníme. Jo, jinak zkusím hodit teda ještě do záchodu. Jestli se to přičte k tomu ta aura, nebo jestli zůstane. No. To nevadí, ale servery, na kterých se to přičítá, jsou fakt lepší, no. Může vám padnout ještě epic z toho záchodu. A jako o to nejde ani jako o ten pocit prostě, že se vám plní ta aura. Tak. 11 minut, no. Já to fakt chci hlídat do těch 15 minut, abych se vešel. No, 15-16 minut. To je takový ideál, bych řekl, na ten první let's play. Tak jo. Tady poprodáváme a jedeme dál. Tak a jestli byste teda chtěli ten další díl, tak mě napište a to bychom se podívali teda do té věže. A když tak mě napište niky, který máte tady na tom serveru, do komentářů, kdo byste chtěli, a já se vás přidám, nebo si mě přidejte a můžeme hrát. Vlastně si mě můžete přidat, co to melu, o tom byste mě něco psali, nemusíte mě vůbec nic psát, stačí, když se mě přidáte. A jinak koukám, že ty podzemka XP až, že jsme neudělali ani jednu hospodu od té doby, co jsme v ní nebyli, a máme 73 level. Takže to je suprový, no. To je dobrý. Tak, bazilišek, ten už asi nepadne. Padne, výborně, jety, tak to už si moc věřím. Lávohrud taky padl, to byl var, no a tady síla. To asi nepůjde, tady ještě padl. Ohavný gremlin, pojď, mohl by padnout, ne, jak na tom jsme, podíváme se. Ale jo, kdybych dal pár těch kritiků, tak je dole. A pojď, kritik. Ne. Nevadí, to bylo těsný. Tak, tady vylepšíme. Pokladnice, výborně, to potřebujeme. Co nejrychleji vylepšit. Ať máme víc místa v baťohu. Tak, tohle prodám. A vylepším si tady něco? Jo, možná, jo, tak to mám. Třeba sílu, no. Tak co, lávový obr padl, výborně. Lávový gremlin teda taky. Drak taky, aha. Kralosaurus level 130 boss. No. Tak to asi ještě nebude, ale můžu se podívat aspoň po zbrani. Aspoň po té zbrani, no. Nebo tak tady vezmeme teda nějaký věci, když už jsme tady, tak si zase vyměníme výzbroj, ale až najdu zbraň epickou, tak půjdeme jako si dál podzemka. Výborně, školačina. Rozptyl nic moc, ale je to lepší než to, co máme. Máme skoro o půlku větší damage, takže to si rozhodně beru. Tak, pevnost. Tady třeba tohle postavíme, to je jedno. Tohle. Okamžitě vylepšit. Okamžitě, tak. A my zkusíme teda s tou skolačinou zdolat tady z Kralosauruse. No, to už nebude problém. A kytara padla. Kytara padla s parádním rozptylem, takže tu si berem hnedka. Školačinu pryč. A jedeme dál, Bašorost. Výborně. Krutý jedu gremlin. No, teda krutý gremlin. Jedu gremlin je podle mě boss, nebo... Jo, je to boss. No, tak yes, padl. Super, drak temnot taky padl. Taky. Lavý obr. No, to je zase var.
Ale, padl. Výborně. Obří drak, no, to už nevím. Pokud dáme pár kritiků, pojď ještě kritik. Ne. Kritik. Ne. Tak teď. To jsme dali. Yes, pěkně. Pěkně, pěkně. Tak, vylepšíme. Vylepšíme si tady věci. Tak, tohle. Ale já bych si mohl už pomalu tady dávat věci Markovi, co? To bych mohl, no, takže hop. Tak, natáčíme 15 minut, takže tady to ukončíme teda a budeme pokračovat příště. Cech je teda nedofans.cz a nick nedo.cz. IP adresa bude v popisku videa a když taky máte i tady. Takže nezapomeňte se sem teda přihlásit na tenhle ten server, je fakt super, za mě 10 z 10. Tak jo, já děkuji za pozornost a uvidíme se u dalšího videa. Čus.